A společně s Babylogy jsme si pro vás připravili edici Sporty Drinku. Tak si je pojďme představit. Tak tenhle drink se jmenuje Jump Tea a je v něm zelený čaj a má oblíbená složka acai. A tohle je můj oblíbenec Run Tea se zázvorem, kvaranou a já do toho mám ráda i pomeranč. Ten poslední, Dance Tea, mandarinka a z chutí si do toho můžete přidat i tapioku.